Honzík taky. Ty jo, to je uhoření. Ale já to vždycky musím dát pryč a pak to tam zase nastavit. To je hustý. Teď je to nejhustší, to by tam potřeboval mít. Jo, tak to zkus, no. To tam zkazit. Jo. Máš to? Jo, mám to. Nafocené. Teď to je úplně u sebe. Jo? Jo. To se nejdřív stáhnu tu muziku. Ty jo, teď to je přesně rovně. No to jo, člověče. A co jiného by se hodilo? Chci ukázat svým spolužákům. Aha. Teď se musíš dívat do toho. Ty jo, to je úplný kolečko. Až bude světlo, jo. Ty blaho. Teď to bude nějaký Ježiši Kriste. Pustě. Pustě pryč odsaď. A ty to blíž. Ne. Wow. Ježiši. Pustě. Ale nechápu, jak se to učí. Už to se musí učit, no. Ty jo, já tam mám napoucený brejle. Jo? Jde mi jako brejle. Ale u mě to vypadá fakt jako brejle. Tak. On už to nedělá. Potřebuji zase tohle. Tohle už to máš, ne? Nemám to. Jo, tedy. Jsou 3 světýlka, no. Tak teď se musí Teď bude zase točit do grando. To chci vidět. Těch fotek mám strašně moc. Ježišmarja. No, rostlo to. Ježiš, já tě